Tak, já vás zdravím a dneska si teda povíme něco o aukcích, nebo spíše jak se do nich zapojit, jelikož spousta členů ještě se k tomu nedostala nebo neví jak, tak se pokusím vám to tady ve zkratce vysvětlit. Základem tedy toho, když chcete někoho pozvat do toho systému na ty aukce, abyste to vyzkoušel, tak je určitě vygenerování voucheru. Ten voucher můžete vytvořit, když si tady v menu kliknete na to a zde máte příhozy, které jsou momentálně k dispozici, nebo který nabízí ten váš balíček, který vám zůstane a tak dále. Tady si tedy zadáte částku, jakou chcete, aby ten voucher obsahoval, nebo spíš počet těch bidů, neboli příhozů. Dáme to, já to tady pro ukázku dám po 10, takže samozřejmě dám tam 10, kliknu na generovat a tak vidíte, že nám to tady vytvořilo ten voucher. Vás bude určitě zajímat tenhle ten kód, protože tenhle ten kód budete zadávat proto, abyste se na tu aukci zapojili. Budete ho používat přímo u registrace, nebo spíš ten váš oslovený zájemce, který si bude chtít tu aukci vyzkoušet. Tady vlastně, jak vidíte, tak už tam mám nějaké vouchery použité, aktivované, takže teď si ukážeme, jak se zaregistrovat na ty aukce. No, když si zadáte tu doménu, tedy hybridauction.com, tak se vám načte tahle stránka. Tady si kliknete na vytvořit účet nahoře a zadáváte klasické údaje, tady jméno, příjmení, můžete použít diakritiku, není to tady žádný problém, přezdívku nějakou, naše uživatelské jméno. A tady byste zadávali tedy kód toho voucheru. Takže my si to pro ukázku tady skopírujeme. Ten kód byste tady takhle vložili. Tady pokračujeme dál. Nějaký e-mail, heslo. To heslo tady potvrdíte klasicky. Adresa, jo, tak tam zadáte nějakou adresu. Nějaký směrovací číslo. Já tady ty údaje dávám jen tak, no, takže není to určitě moje adresa, takže si to nevšímejte, píšu to jen, co mě napadá. A samozřejmě vy si tam dáte to, co tam máte mít, tu vaši adresu, vaše údaje. Zde tedy vaše datum narození, no, zatrhnete tyhle podmínky, oboje, můžete si to tedy přečíst klidně, jsou tam takové ty základní věci. Jo, tady byste u toho měli mít zelený fajfky, že to je tady v pořádku. U mě už vidíte, že ten účet nad těma údajema je vytvořený, takže je nelze znova použít. Každopádně dali byste registrovat a v tom momentě je ten váš účet na těch aukcích vytvořen. Takže potom dále dáte login, zadáte tedy ty vaše údaje a můžete se na ty aukce přihlásit. Tak, momentálně se tedy můžete podívat, že zrovna teď ta aukce probíhá. Jo, jedná se tady tedy o poukaz v hodnotě 2500 €. A zde vidíte ten timer, ten čas, který odbíhá. Vidíte aktuální příhoz, aktuální hodnotu, která momentálně je 2 €, nějakých 30 centů. A vidíte tady i přihazujícího člověka, který momentálně ten příhoz dál. Teď vidíte, co se změnilo. Jo, tady po pravé straně, jak máte to kladívko, tak na to, když kliknete, tak se budou využívat ty vaše příhozy, můžete přihazovat. Jo, já vám to klidně ukážu teď. Vidíte, že tam naskočila moje přezdívka, že můj příhoz tam byl teď momentálně použit. Co je tam tedy dál, tak zde v těch položkách tady máte load voucher. Na to, když kliknete, tak zde můžete zadávat další kódy těch vygenerovaných voucherů, přidávat si tam ty příhozy. Lze to i dokupovat pro lidi, kteří se zapojí, kteří to čistě jenom zkouší a nemůžou si v té své kanceláři ty své vouchery vygenerovat pro sebe. A hlavní informace, co tam tedy je, tak abyste se do téhle aukce mohli připojit, tak pro ty zájemce, kteří si to chtějí jenom vyzkoušet, nejsou zaregistrováni v projektu Conligus, tak momentálně to ještě není přístupné. Plánuje se to teď v následujících týdnech, jakmile dokončí ty testy zátěžové na ty servery, tak potom se to zpřístupní úplně všem. Pokud teď máte zájemce, který by chtěl si ty aukce vyzkoušet, máte pro něj vygenerovaný voucher,
tak jelikož ty účty se musí spárovat, aby to fungovalo, tak momentálně by musel se zaregistrovat i do projektu Conligus. Jakmile to spustí i pro ty klienty nebo ty zájemce, kteří chtějí vyloženě využívat jen té aukce, tak to nebude problém. Takhle po té registraci už to bude všechno kompletní a budou moct s tím pracovat a přihazovat a soutěžit tady o ty věci. Ale pokud budete mít člověka, který to chce rovnou teď už zkoušet, tak musí se zaregistrovat do projektu Conligus a důležitá vložka je potom jít zde do toho profilu a tady vidíte, že máte položku na ten účet z těch aukcí a tam musíte zadat to vaše uživatelské jméno, který máte na tom účtu na těch aukcích. Jinak vám to prozatím fungovat nebude. Takže kdo chce soutěžit, kdo chce s tím pracovat, tak musí se tam zaregistrovat. Samozřejmě můžete mu poskytnout váš referenční odkaz, aby se zapojil k vám, zatím si to vyzkoušel. Ono pokud ho to zaujme, pokud se mu to bude líbit, je možné, že ho zajímá i ten marketing a bude v tom pokračovat stejně jako vy. Takže na to spárování stačí úplně jednoduchá věc. Vyplníte tady to uživatelské jméno, které máte na těch aukcích, napíšete sem to aktuální vaše heslo k účtu Conligus a tady dole dáte save. Tím momentem je to spárované, bude vám to fungovat a dostanete se na ty aukce, můžete si to vyzkoušet. I vy, abyste mohli potom samozřejmě těm svým lidem předat ty vaše poznatky a tu vaši zkušenost s tím, abyste jim vyloženě neříkali, ať jdou soutěžit, zkoušet aukce a tak dále a sami jste to ještě ani neviděli. Takže určitě dobré si to zkusit a vědět o tom něco, co můžete předat pak dál tomu vašemu týmu. Tak, teď ještě tady informace jedna důležitá k těm aukcím. Když se podíváte na ten web a dáte si tady ten kontrolní panel, tak vidíte, že ten účet není verifikovaný a že po vás jakoby chtějí nějaké doklady. Nemusíte se vůbec obávat nebo toho nějak děsit, že ty lidi, kteří by si chtěli vyzkoušet tu aukci, tam musí nahrávat doklady a že by je to odradilo. Tak to vůbec není. Ty doklady tam bude nahrávat jenom vítěz té aukce, aby se ověřila jeho identita. No, aby někdo nemohl nějak podvádět a tak dále. Takže pokud bude nějaký vítěz, vyhraje nějaký poukaz, tak on tam bude muset nahrát ty svoje doklady, aby ho ověřili a potom samozřejmě proběhlo nějaké to předání toho poukazu a on to mohl využít. Je tady na tom účtu tedy ještě pár položek, nějaké informace můžete doplňovat, můžete sledovat ty vaše vouchery, které jste tady využili. Jsou tady nějaké přehledy výher, historie těch aukcí, které proběhly. Nějaké další informace, nechci to úplně podrobně popisovat, já si myslím, že není až tak složité se v tom vyznat, není tady toho mnoho, takže v tom určitě nebude problém. Jinak k těm základům tedy té aukce, když se na ně ještě podíváme, tak momentálně tedy tady probíhá, vidíte, že neustále se to navyšuje. Jakmile by tento timer doběhl, tak ta aukce skončí. Samozřejmě většinou na té aukci bývají tisíce lidí a soutěží tam, takže se to dostane buď na tu maximální hodnotu, nebo to končí někde kolem 8-10 tisíc v hodnotě těch eur, což jsou samozřejmě tisíce příhozů spotřebovaných v té aukci. Každý ten příhoz má hodnotu 50 centů euro a pokud samozřejmě člověk, kterému vy poskytnete ten daný počet příhozů, aby je využil v té aukci a on je použije, tak bude moci, nebo vy budete inkasovat za každý použitý příhoz 10 eurocentů, nebo žádná celá 1 eura. Potom to tedy dále funguje tak, jak už jste mohli vidět v těch oficiálních videích, že ten vítěz té aukce to kupuje s tou obrovskou slevou, která je kolem 90%, takže třeba za 9% té hodnoty. Takže pokud byste si vzali 9% z těch 2,5 tisíce euro, což může být tedy nějakých třeba 225 euro, tak za takovou hodnotu on to získává, může to být méně. Ono potom tedy, kdybyste si chtěli spočítat nějaký ten profit, tak když vezmeme v potaz, že ten poukaz, který tam momentálně dražíme, tak má hodnotu 2,5 tisíce euro a tato aukce by došla až ke konci na nějakých těch 25 tisíc euro na tu maximální hodnotu,
tak jelikož hodnota toho jednoho příhozu je 50 centů, tak vlastně zisk na té jedné aukci je 12,5 tisíce euro. Což znamená, že pokud oni vynaloží 2,5 tisíce euro na ten poukaz, který ten výherce dostane, tak jenom z té jedné aukce mají zisk 10 tisíc euro. Což samozřejmě jim umožňuje nabídnout nám takový zajímavý marketingový plán, který určitě oslovil velkou řadu z vás, a proto jste tady s náma. Já teda budu doufat, že jsem zde zmínil všechno, co jsem chtěl, že jsem na něco nezapomněl. V případě nějakých dotazů zkuste klidně mě kontaktovat nebo někoho z vaší upline, kdo by vám s tím pomohl. A doufám, že se vám to líbilo a zodpovědělo to většinu vašich otázek.